nabyla. Tyhle, natáčí se mu fotí. Natáčí se mu fotí. No. Měli to ty v Hořicích s tamtou písničkou dohromady. Kolik už to máme? Už prosím, že... Ježiš, dej to doma, když je ta písnička. To je jako mikrofon, jo? No. Ale ne. Je to přes tohle. Ale i přes tohle. Ale ne, to je jako výstupní. Jo, ale taky to jde přes mě. No, zpívej! Jo, rychlo! No, tady když to nespívá, tak jsem zpívají. Nevím proč, bude to taková jako... Jež dělej! A tady nevím, co zpívají. Jste tam nějakou jinou? Okay, já bych musel nainstalovat. Co tam máte? Já tam nějakou... Dolomocí! Já tam nemám! Tak prosím tě. Nehrajem!
ani nevím, co to je. Ne, no. Tohle už to se hájí ten do Martinkova. Ty vole, víte, jak to bolí? Já se nehnu. To byla Martinkova. Jo, to byla Martinkova.